Krásný den. Jmenuji se Petra Černá, jsem autorkou hvězdných kurzů a každé úterý mám pro vás připravenou předpověď. A to proto, abyste se nádherně zorientovali v tom, co nám ten daný týden přinese. Pojďme se podívat, z čeho budeme tentokrát předvídat. Možná to bude z tarotu spolu s kartou Velkněžka, možná spolu s hvězdičkou se podíváme do astrologie, no a nebo se možná spolu s uměním podíváme na nějaký příběh, který nám tento týden nejvíc odráží. Tak já nám to zamíchám, vy si můžete tipovat a bude to tarot. Tak mezi tím, co zamíchám všechny karty, tak bych chtěla říct, že celý tento týden bude týdnem, ve kterém velký úkol bude umět si nechat pomoct. Je to těmi astrologickými tranzity, které na tento týden jsou a které ještě tento týden právě ukončují svoji pouť. A v okamžiku, kdy si budeme umět nechat pomoct, ať už od nadpřirozených sil, nebo od někoho v našem okolí, možná koho nám vlastně posílají ty nadpřirozené síly, tak se nám může ve všem dařit. Ale je to právě to, co se máme tento týden naučit. A k tomu nám mladí i karta Soud, která pro tento týden říká: zastav se a zvaž, že ne všechno musíš dokázat sám. Zastav se a uvědom si, že tvá velká síla je právě v umění pustit k sobě i někoho jiného. Víte, všichni hrdinové všech mýtů se dostanou do fáze, kdy jejich hrdinství má svou mez. A ve většině mýtů je to právě umění nechat si pomoct, ať už od kouzelníků, čarodejnic, kouzelných předmětů, a prostě odevzdat to já té možnosti důvěřovat světu. Tak myslím, že to je velký úkol pro nás všechny, nejenom pro hrdiny mýtů a archetypů, ale úkol a krásná výzva pro nás všechny. Tak pojďme se podívat na tento týden. A ten dnešní den, to úterý 16. června, máme takové velmi aktivní. A všechno, do čeho se dneska pustíte, v tom vám bude ta karta Císař přát, abyste to dokončili, abyste se plně dostali do organizování, zařizování, vyřizování, abyste vládli v tom svém hmotném světě. A naopak středa, kde nám vyšel Veselec, je dnem, ve kterém věci nebudou vycházet tak, jak jsme si představovali. Takže jestli potřebujete něco dořešit, tak dnes bude určitě lepší prostor než zítra. Zítra je, kdyby se měnila energie. A díky právě tomu poselství celého týdne je právě ten zítřek tím momentem, ve kterém si můžeme uvědomit hranice své vlastní síly. Ten císař ještě řekne: teď to dotáhni tam, kam ty můžeš. A ve středu ten vesmír říká: ty už dál nemůžeš, musíš a přijmout tu pomoc. A vidím, že s tím nebudeme mít tak velký problém, protože ve čtvrtek už máme sílu, která právě kromě té naší síly tam přibírá i sílu ostatních, protože v pátek máme milence a bude to tedy obojí dvoje, i čtvrtek, i pátek dny, které budou velmi příjemné a v ten pátek i vztahově velmi harmonické. A pak nám přichází víkend, který nebude úplně z těch nejlehčích. A tu sobotu bychom měli strávit tak,
abychom opravdu všechny ty své očekávání od sebe, ty zodpovědnosti, ty věci, které sami na svá bedra klademe, všechno to, co si zabíráme v tom životě osobně, a abychom mohli pustit, abychom mohli se toho zbavit. Protože to, když si zabíráme něco osobně, je jenom známka nějaké naší nedůvěry a nelásky sama k sobě. Málo kdy se věci kolem nás dějí takže jsou o nás. A prostě se dějí spíš kolem nás. Takže v sobotu na to mysleme. A spolu s tou kartou ďábel se nenechme do těchto motivů vin a zabírání si osobně a očekávání od sebe vtáhnout. No a vypadá to, že teprve ta neděle bude takovým jako úplným uvolněním, kdy opravdu něco spadne. Kdy v nás spadne možná právě ta poslední touha dokázat v tom svém životě všechno sám. A právě protože neděle bude velmi zajímavé datum, my jsme si o něm povídali i v té předpovědi na celý měsíc, že máme slunovrat a ještě k tomu někde na planetě bude vidět i zatmění slunce. A tak je to den, ve kterém to já na jednu stranu se vrací, protože slunce symbolizuje v astrologii já. Na jednu stranu se nám to slunce vrací v tom slunovratu a na druhou stranu je zatmělé. To znamená, je to právě obrovská příležitost postřehnout ještě ty poslední niance toho, ve kterých máme ten pocit, že musíme všechno v tom svém životě držet a nést sami. Protože poselstvím týdne je, přijměme pomoc, ať už od nadpřirozených sil, od požehnání, nebo třeba od lidí, kteří kolem nás jsou nachystaní, nám tu pomoc dát. No a happy endem je, že na pondělí nám vychází karta blázen, která je o velké schopnosti právě toto zvládnout. Všechno nám to začíná tím císařem, já zvládnu, já dokážu. A přes ty pracovní karty se nám to dostalo až do toho blázna, který tu spontánnost a bezstarostnost dokáže v životě žít. Tak věřím, že tím týdnem, ve kterém se budeme učit stejně jako hrdinové mýtů starých a přijímat pomoc, třeba tu neviditelnou pomoc vesmíru, že jim všichni projdeme zdárně a užijeme si ho nejenom pokrokem, který dokážeme, ale velmi příjemnými dny. A budu se těšit za týden, anebo kdykoliv jindy při nějaké nádherné příležitosti, chvíli pobýt spolu a cítit vzájemně, jak se můžeme obohatit už jenom tím, že budeme spolu nejenom si pomáhat, ale že budeme druhým fandit. Tak pokud vám zbyde trochu síly a nebudete chtít jenom řešit pomoc pro sebe, tak ji nabídněte druhým, i kdyby třeba jenom tím, že jim pošlete kus světla, nebo třeba tím, že jim pomůžete úsměvem a požehnáním, dobrou radou a dobrým kontaktem. A třeba tím, že jim budete věřit. Mějte se báječně, opatrujte se!